Takže dneska jsme se tady sešli trošku v divném rozpoložení. Ale věřím tomu, že to srovnáme během dílu. My jsme měli doladit náš humor, protože tady to není moc vtipný. Jsme prostě jenom retard a retard. Ne, prostě takhle začneme a uděláme hi. Kámo, já takhle nechci. Ty jsi Klauda, já jsem já. Ty nás vítáš a já začnu jakoby, že dneska jsme trošku v divném rozpoložení. To je vtipný. Není to vtipný, je to trapný. Ne, asi tohle to děláme přirozeně. Koukáš na televizi a zvedneš nohu. To dělám, no. Tak vidíš. Ale když začínám podcast, tak nezvedám nohu. Hi. Hi. No? No ty máš mluvit. Ty máš říct, že jsi Klauda, já že jsem Zuzka. Že řekneš, že jsi v divném rozpoložení. Ne, to řeknu až potom. Takže ještě ne. Hi. Já jsem Klaudy. Já jsem Zúza. A vítáme vás u dnešního podcastu číslo 2. No, jsme trošku v divném rozpoložení dneska. Já tohle dělám nedobrovolně. Věřím tomu, že to srovnáme. Jak se máte dneska? Mě docela fajn. Ne? No nic. Jak jsem brečet. Chceš to natočit ještě jednou? Jo, normálně? Takže. Ahoj. Já jsem Klaudy a vítáme vás u druhého dílu našeho podcastu. Já jsem Zúza, čau. Čus. No a odposledně se toho změnilo celkem dost. Stihli jsme být nemocný. Takže máme obě dvě zacpaný nos. Já jsem se naučila mluvit do mikrofonu. To uvidíme. Možná. No a jinak jsme asi... No dneska je to divný. Máme tady takový divný vibe, ale to je asi náma. Jo, Zuzka je divná. To ano. Ale mám prej pro mě dobrou historku. Jo, já začnu Helenou. Ale jako dnešní humor její, tak to jako nevím, no. Nevím, jestli to bude vtipný. Já se směju. Takže, Helenka. Let's go. Já to uvedu, nebudu to číst úplně celý, řekla bych, že je to do určitý části trochu zbytečný. Každopádně, je to z webu lifey.cz. Heleně je 49 let a její manžel přišel o práci. Což vzala docela v pohodě, ale prostě chvilku to trvalo, než on tu práci nějakou měl. A jednoho dne se rozhodl, že půjde ke kartářce. To je moudrý řešení. Když nemůžeš najít práci, tak si jdi ke kartářce. Asi taky půjdu za chvíli ke kartářce. Jo no. Jsem nezaměstnaná momentálně, kdybyste se ptali. Proto tady sedím a natáčím podcast. Když jsi nezaměstnaný, tak buď díky kartářce, nebo začni natáčet podcast. A nebo opět double combo a udělej obojí. Chceš něco vyložit? Jo. Přečti mi něco z ruky. Je to v píči. No dobře, tak zpátky k Heleně. Její manžel teda šel k té kartářce, ale hrozně se mu tam líbilo. A rozhodl se... Zamiloval se do kartářky. Ne, to by bylo moc jednoduchý. Byl přesvědčený, že práce s kyvadlem je jeho cesta. Takže si udělal u té kartářky kurz na kyvadlo. A doma se potom začaly objevovat prostě hromady papírů a grafický vějířky, podle kterých se rozhodoval, co dál se svým životem a tak. A Heleně připadal jak... Manželka musela mít radost. No, Heleně připadal jak posedlý. Ptal se kyvadla na to, jestli má jet v létě na dovolenou, jestli si má koupit nové auto a pomalu i co si má dát k snídani. To by bylo úplně skvělý pro mě, jakoby, jak jsem nerozhodná, tak kdyby mi pomáhalo kyvadlo s každodenním. Tak kyvadlo nic nestojí prostě. A znáš to, když takhle máte kyvadlo a hýbe se to jako rovně, tak to myslím, že znamená ne, a když je to kolečko, tak to znamená ano. Do příštího dílu beru kyvadlo. Mám číst tuhle historku? Vyser se na to. Své chování dovedl až do absurdna.
Začal totiž kyvadlem čistit náš byt od temných mrtvých duší. Ale to není tak absurdní, to vím, že se dělá. Jo, jakože mi to Nebo taky myslím, přijde. že nějakým kouřem, že se to dělá. Jo, kadidlem, ne? Ne? No nevím. Já mám strach, že řeknu něco. Úplně Já mimo. taky. Když tak nás to poučte v komentáři. A nebo ne. Helena se ale doma cítí dobře, takže moc jakoby nechápala, proč její manžel Jarda tam čistí duše. Ono o tom byl ale přesvědčený a vyčistil každou místnost. Jednou odpoledne, kdy opět ležel v papírech a kyvadloval, jsem ho poprosila, aby vynesl odpadkový koš. A on. ne. Špatný rozhodnutí. On ho vynesl, ale vrátil se strašně podrážděný a proto jsem se ho zeptala. Tobě vadí, že jsi musel vynést koš? No a takhle to začíná. Odsekl, že ne a začal zase točit kyvadlem. Po chvilce ke mně přiběhl a prohlásil. Už vím, proč jsem byl naštvaný. Ve výtahu se na mě nalepila jedna duše a z toho jsem měl špatnou energii. Už jsem jí poslal do světla. Šly na mě mrákoty. Ty krásu, tak to kdyby jako můj absolutně normální přítel přišel a začal dělat takovýhle, tak Podle já mě je to nevím. jenom výmluva, proč nevynášet koš. Tak to, jako, to bych vzala vařečku, pantofly prostě. A jako, no vtipný, no. Vytáhla jsem ho na procházku a cestou jsme si koupili 2 čokoládové a 2 citronové dortíky. Doufala jsem, že uvidí, že můžeme žít zase jako dřív. Jenže Jarda byl nervózní. Pardon, já to čtu a nemůžu. Představ si, že máš toho manžela a jste jako u té prodavačky a teď on je tam s tím kevadlem a říká, mám si dát čokoládovej a kevadlo. A on jahodovej a kevadlo. Jarda byl nervózní. Jakmile jsme přišli domů, začal být vzteklý. Ze srandy jsem prohodila, ať se vyčistí kyvadlem. Skutečně pro něj šel a víte, co mi řekl? Helo, za to může ten dort. Začala jsem se smát. To myslíš vážně? Vždyť tobě přeskočilo. On mě ale dorazil se slovy, nebyl to ten čokoládovej, ale ten citronovej. No jasně, že to je ten citronovej. To bylo úplně jasný, ale... Z něho jsem byl tak vzteklý, nebyla to moje vina. A odešel. Trvá to už strašně dlouho a obávám se, že to bude horší. Dočista se zbláznil. Chci zpátky svého Jardu, který chodil hrát karty. Ten boj s kyvadlem nejspíš dlouho nevydržím. Jako je to bizární dost. Jako já tady nechci urážet nikoho, kdo věří jako Ne, vůbec ne. Protože my jsme taky jako tímhle směrem docela jako ulítlí, ale tadyhle to je jako už fakt přes čáru. Jako já bych asi ještě pochopila, že by se ptal kyvadla na to, co má Velký teda životní dělat, situace. jakože když nemá tu práci, prostě jakým směrem se třeba vydat, jestli to nemá nějak celý přehodnotit, změnit obor, nebo víš, jakože Jasně. zkusit se přestěhovat do jiného města, nové příležitosti. Kyvadlo, mám zkusit marketing. A kyvadlo se zbláznil. To jsem udělala já po střední, po konzervatoři, že kyvadlo mám zkusit vejšku, která je normálního zaměření. Ty A jsi kyvadlo taky je magor. joke, to jsem neudělala. Aha. Pamatuješ si naší Pamatuju. seanci? Jako až tak my se tomu tady smějeme, ale my jsme taky docela vyšinutý magorky. My jsme Udělali pentagram z mušlí. Protože jsme nic jiného neměli. A tak jsme šli posednout. To je jedno. Koho? No, Tak. ale vyšlo to, ne? Podle mě to docela vyšlo. To, co jsme plánovali. Jo. Takže Takže jako Jardu nějak se mu... Jardo, zkus mušle. No a Heleně asi přejeme pevný. A nebo víš co, tak ať Helena si taky koupí, prostě kyvadlo je v tom s ním. Ano. Co má za problém? Jako já ani nevím, co bych jako reálně měla dát za radu. Jako prostě... Taky nevím. To je v prčicích, no. To je jako v prčicích, jako jestli se to nezmění. Nevím, co bych dělala. Jakože já nevím, dokud to není v takovém stavu, že kyvadlo mi řeklo, že tě mám zmlátit, tak bych to asi neřešila. Jestli se díky kyvadlu rozhoduje, jaký se má koupit dort. Chceš přece jako chodit s normálním, smýšlejícím, racionálním mužem prostě. Třeba A já ne, jinak že má- normální. No jako když ti přijde manžel říct, že byl nepříjemný kvůli tomu, že si dal citronový dort,
tak to mi nepřijde normální. Ale já taky nemám ráda citronový dorty, takže feeluju tě. Já radši ten citronový než čokoládový. O tom jsme se nedávno bavili, že jsme Ano. přesně ty dva typy lidí. Jo, ne, ale to podle mě není, že to je jakoby obecně známý. Podle mě my jsme na to přišli. Že jsou prostě dva Ano, typy my jsme lidí. na to přišli a teď vám to předáváme jako vzácnou informaci a vy jste teď o něco chytřejší, Jsou protože... prostě lidi, číslo A, který jsou mnohem lepší. A to jsou ty lidi, kteří mají rádi čokoládu, mají rádi smetanový zmrzliny prostě. A gumový medvídce a tyhle ty kyselý, tak je takový jako, že jo, dám se, ale ne. A pak je tady ten druhý typ, ty jsou trošku horší. A Asi záleží, z jakého pohledu na to koukáš. z toho lepšího. a ty mají právě rádi gumový medvídky, kyselý věci, sladké limonády a tak dále. Jo, tak nám napište do komentářů, Co kdo to jste vy. jste? Protože já mám fakt jako já si nemůžu představit, že bych šla do zmrzlinářství a řekla bych, že chci citronovou zmrzlinu místo prostě slaného karamelu. Ale tak ono taky záleží, jako citronový zmrzliny je hrozně moc druhů. Někde ti udělají takovou... Všechny jsou hnusný. Ne. Když je to jakoby citronový sorbet, tak v létě, ještě jak je to fakt kyselý, to je prostě hrozně dobrý. Ale někde dělají Já to takovou chápu. smetanovou citronovou a to je hnus. Nevím, co ti na to mám říct, prostě jako nekoupila bych si zmrzlinu, která by chutnala jak prostě zmražená šťáva kyselá. To si právě chceš vychutnat tu... Ne. Shodneme se na tom, že se neshodneme, takže A jdeme dál. jdeme dál. Co tam máš ty? Jo, tak hele. Já nemám tentokrát tak strašidelný příběhy, ale bizární jsou. Tady je dobrý. Ale my už jsme se o tom jako jednou bavili. Ale já mám paměť zlatý rybičky. Ne, jaký rybičky? Zlatý? Nebo Jo, ne, zlatá plní 3 přání, ale když máš malou paměť, krátkou paměť. to je tak jako s naším rybičky. trávníkem v minulým díle. Trávník je zelenější u sousedů, přes břeh, přes plot. Jak se to říká? Tam, kde ho zalejváš. Ne. No nic, jdeme Dejme rovnou. historku radši. No. Já ani nevím, jestli to chci číst, protože ono to je jako hodně obsáhlý, ale není to tak záživný, takže já bych se možná rovnou dostala k pointě. Povídej. Páreček. Hezký, šlape jim to, mají 3 děti. Já čekala, že řekneš hezký šlapky. Ne. Hezký páreček, žádný šlapky, šlo jim to skvěle, mají 3 děti, dobrý všechno. No a ženská se rozhodla, že si udělá, že si něco zjistí o svém původu, tak si udělala, ano, tak si udělala prostě testy, takový test DNA, ono ti to řekne, odkud pocházíš a tak dále, tak jí to zaujalo a rozhodla se, že bude pátrat po rodokmeni, samozřejmě to chtěla i pro svého manžela. No a zjistili, že jsou bratranci. Po 3 dětech, tak zjistili, že jsou příbuzní. Jako našli v tom rodokmeni prostě asi nějakého společného toho, pátrali dál a zjistili, A že jsou jako, příbuzní. že přímí bratranci, nebo takový Přímí to, že... bratranci, myslím si, že, hele, já se podívám, aby jsem nekecala. Já mám teda své bratrance ráda, ale tohle to je přes čáru trošku. Pardon? A ty děti jako vypadají normálně, jsou hezký, nebo jsou postižáci trošku, ne? Nevím, neviděla jsem jich fotku, ale není tam zmíněno nic, že by měli jako nějakou vodu. Takže si myslím, že jsou normální. Ty postižák. Sama jsi postižák. Jo, ještě ten článek je ve slovenštině. Jako, ještě mám trochu problém prostě. Což je úplně bizární. Na mě, když mluví Slovák, tak já normálně musím využívat 100% svý mozkový kapacity, aby jsem mu rozuměla reálně. No podle mě ještě záleží na tom, z jaký části Slovenska jsou, protože jako většinou Slovákům rozumím, ale pamatuji si na Natana. U toho fakt vždycky se musím jako hrozně soustředit, když mluví. A nevím ani odkud je. Teď jsme se o tom bavili s přítelem, protože ten má dobrýho kamaráda ze Slovenska. A jakmile spolu mluví, tak on místo ano a jo začne říkat hej, prostě. A mně to vždycky přijde hrozně vtipný.
A tak jsem se ho na to ptala a jako já to chápu, že on, jako jakmile, jak se snažíš naladit na tu vlnu toho jako člověka, se kterým komunikuješ, tak jako přebíráš jeho slovní zásobu, chování, prostě trošku to zrcadlíš. Ale je to prostě hrozně vtipný, já jsem vždycky hej. A jsem jako co děláš? Dostala jsem se k tomu, že jsou to bratranci. Není tam specifikovaný z jakého kolene, ale když to tam nespecifikovali, tak předpokládám, že Z toho prvního. No a jakože zůstali spolu dál? No, A řekli to těm dětem? Mám hodně otázek. Je to jeden blbý článek na ženy prostě. Ne, čas SK, jestli to znáte Slováci. No, není to tam specifikovaný, ale hele. A tak poslední, co je, od šokujícího zjištění uplynulo už 7 roků a manželé jsou stále spolu. Pokrevní příbuzenství je nejprve vyděsilo a vztah jim, to je ta slovenština, vztah jim přišel zvláštní, ale nakonec se rozhodli, že to nějak neovlivňuje. Počkej, ale to prostě... Já to nechápu. Ale počkej, ještě jako než se dostaneme k tomu, co bychom dělali my, jo. No. Ale oni spolu byli několik let. Určitě. Měli spolu 3 děti. A určitě, nebo nevím, jako rodiny, určitě, ale no právě. Jo, to ty rodiny to nevěděly, nebo já nevím, ale měli svatbu, on to není já, jak rodiny, jsem jakoby pátrala já jsem si totiž chtěla najít takovýhle typ příběhu, když jsem jako hledala a on jich je víc a ten byl jakože zrovna takovej, nevím, sympatický mi, tak jsem ho přečetla, ale jakože narazila jsem na několik takhle případů, kdy se na to přišla a bylo to, že bratranci z několikátýho kolene, dokonce tam určitě jsem našla i, že to jsou vyloženě sourozenci, snad dvojčata nebo něco takového. Že byly jako... A ono se totiž říká... Jak se ti to stane? No ty byly z dětského domova, ty dvojčata. Jo, okay. A ono se totiž říká, že tě jako přitahují na opačném pohlaví podobný rysy, jako máš ty svoje. Což si myslím, že jako jeden z důvodů, proč se to tak docela děje, víš. Že Ne, tak jako výjimka potvrzuje pravidlo. S svým přítelem není zrovna úplně podobná. Neřekla bych si, že jsou jako vejci. Ale já si myslím, že jako hledám podobný rysy, jako mám já u svého partnera. Jo, nebo teď jsme se bavili přece o tom, my jsme řešili, který herečky nám přijdou jakože fakt krásný. Mm-hmm. A koukali jsme i na takový ty fotky, jak jsou vyzobrazený v magazínech, na internetu a tak, a jak vypadají v reálném životě. No a shodli jsme se na tom, že se nám asi vlastně jako nejvíc líbí vždycky ta herečka, která má aspoň něco trochu podobného nám. Jo, že já když jsem, nebo Zuzanka, když mi ukazovala jako tu herečku, která se jí líbí, tak jako bych řekla, že jsou stejný typ, ne, že jsou jakoby stejný, ale jsou rozhodně stejný typ, prostě podobný holky. Jo, jakože já jsem si třeba říkala, že já mám víc kulatý čelo, než má ona. Jo, tak jsme to tam pak koumali 3 hodiny. Kdo má kulatější čelo. No. Ale jako je to tak, no. A kolikrát, když se podíváte na pár, tak oni jsou snad i takový stránky instagramový, že ty musíš hádat, jestli to je pár, nebo jestli to jsou sourozenci. A je to někde jako úplně hustý, jak fakt bych jsem řekla, že to jsou sourozenci, je to pár, no. Takhle měla moje spolužačka na konzervatoři, tak její rodiče vypadali jako fakt, kdyby byli sourozenci. A oni jsou všichni jakože po generace, oni jsou všichni úplně stejný. To mi přišlo hustý vždycky. Já si vypnu tady vyzvánění. No. Co cinklo? Kdo mi píše? Jo. No, jako takže mě to dává smysl, že si takhle jako najdeš potom toho jako sourozence. Hrát runy. A nebo se říká, jako, že ty si vybíráš, ty jako holka někoho, kdo je jakoby tvůj táta, kluci, že si vybírají někoho, kdo je jako jejich máma. To se říká, no. Freud, ale ne? moc, jako bavili jsme se o tom taky párkrát s kamarádkama a neřekla bych, že si ty holky vybírají úplně svýho otce. Ale je to hrozně znám, jako daddy issues je jako hrozně známý pojem, teď se to fakt jako řeší, no. Ale nevím, jestli to je jako kvůli vzhledu, nebo kvůli tomu, že... Já vlastně nevím úplně význam daddy issues. No, já jsem to vždycky chápala, takže to jako kvůli tomu, že to mají spíš holky, které jako neměly toho tátu ve svém životě a proto si hledají i třeba starší ty nebo přítele. Nebo špatný vztah s otcem. Nebo špatný a potřebují mít jakoby někoho jiného, koho se chytí jakoby s tou otcovskou vazbou.
Ale I don't know. Nevím, jestli to mám. Ale jako hrozně moc lidí říká, že má daddy issues. To jo, no. Tak no to je, tak to jsem čekala, že to vyeskaluje do nějakých jako vtipnějších prostě konverzací, ale vlastně jsme k tomu našli docela dobrý důvod, proč se tady to děje. Jaký? No, jakože se zamiluješ do někoho, kdo má podobný rysy, což jako sourozenec má, že jo? Jo. A proto jsem říká, že Jamie Lannister jako chápeme. No nic, jdeme k dalšímu příběhu. Jdeme dál? Ne, počkej, ještě mám otázku. Rychle. Když by si zjistila tohle o svém příteli, tak rozjídeš se s ním? Jenom rychlovka. Jo, ne. Kivadlo. To je jako asi ne, hlavně když už je to v té fázi, jako že jste spolu několik let, máte spolu děti, jo. Fakt vám to jako, že funguje a všechno. A tak... děti, no. Jenom bych asi možná vynechala další dítě. Jako věřím tomu, že po tom zjištění to muselo být divný a museli se asi jako nějakou dobu s tím srovnávat. Myslíš, že si říkají čau bráchanci? Čau bráchanče? Ty si neříkáš ani normálně, ne? Se svým bráchancem. Ne, no. Ale máme to prdel. Asi jo, asi jako ze srandy, jo. No tak jo. Já máme to stejně. Tak jenom dál. Tak jo. Tak já jdu tady na bizárky. Je jich víc, já si řeknu jeden. Pak řeknu druhej. Ty pak řekne... Ty se pak podělíš a já ještě jako dám třeba jeden. Oni jsou jako krátký. Takže nemáme jména. Je to z webu pro ženy blesk.cz a máme tady první historku s názvem Oční vibrátor. Co? Taky neznám. Takže. To je mě zajímá, co... Bezprostředně poté, co jsem podstoupila laserovou operaci, byly moje oči velmi citlivé. To mi ovšem... Tak se rozhodla, že bude používat vibrátor. Tam místo tam. Jakože... Ne. Dobře. Pokračuj, promiň. Já jsem to úplně viděla, jak jsou citlivý a ona... No. To mi ovšem samozřejmě nezabránilo v tom, abych se věnovala sexuálním hrádkám se svým přítelem. Už dlouho jsme chtěli vyzkoušet jednu hračku, kterou jsme z legrace dostali. Vibrátor s rotující špičkou. Příliš potěšení jsem si s ním ale neužila. Počkej. Pojďme se ještě vrátit k tomu vybrat, jakože... Jako takhle? No. Jako že tu špičku si představuju, že se kroutí. Jo. Točí. Víš? Jo, já si vím. To jsou jako mé Já jsem si představovala jako vrtačku, totiž jakože a to by mi teoreticky dávalo smysl, že si jako to bude akorát bolet, že jo? Tenhle ten pohyb. Vrtající. No nic, pokračujem. Když byl vibrátor rozjetý naplno, přiležel mi ho partner z legrace na tvář. Dobrá sranda. No. Jenomže vibrace byly tak silné, že mi dildo sklouzlo z tváře na oko a natrhlo mi rohovku. Tak to je skvělý příběh. Začala jsem okamžitě nekontrolovatelně slzet a museli jsme vyrazit do nemocnice. A co tam řekla? Tak ona byla moudrá. Cestou jsem si vymyslela historku o tom, jak jsem se do oka praštila, ale k mému šoku se partner jel vyprávět sestře, jak k mému zranění opravdu došlo. A podělil se i s dalšími 5 lidmi čekajícími na ošetření. Já se nedivím, chlape, jako tadyhle to, jako jo, dobrý, je to trapný, ale já mám taky takový historky, které jsou tak trapný, že ale jako to jsou prostě trapný, řekneš to, protože říct. to nemůžeš ochudit svět o takovouhle historku. Jo. Ale jako, kdyby šli k tomu doktorovi a řekli pravdu, tak to já nevím. To by bylo strašně vtipný. Mě by zajímalo, jestli ten doktor byl jakože, nebo ta sestřička, který on to řekl, jestli byla jakože vážná, chápající. Jo, on to řekl sestře. Jo, takhle, já jsem myslela sestře, no. Ne, zdravotní sestře. Ale jdem v čekárně. Takhle jsi v té čekárně. A on. Hádej to, co se stalo? Hádej co? A
ta babka tam má prostě jenom... Ale víš co, potom ty lidi šli domů a všem to řekli a ty lidi to zase všem řekli a tady ten příběh je prostě už A teď ho známý. říkáme i my. Jo. Každopádně asi nedoporučuju teda používat vibrátor na oko. Jo no. Po neučení vibrátor patří tam, kam patří. Do ucha. Co říkáš, že dneska ten humor je takový jako... Ne, je dobrý. Je dobrý. Teď tady mám další perličku. Se musím uklidnit, abych to zvládla přečíst. Jedné noci nám do ambulance přišla podivná žena ve spodním prádle a s 8 končetinami. To není pravda. Nakonec se ukázalo, že je to nahý muž nesoucí svou partnerku, která mu seděla na stopořeném penisu. Já bych radši umřela. Ať se cokoliv, než abych takhle přišla do čekárny. Počkej, potřebuji asi nějakou backstory. Vyprávěli nám, že si ten večer dali nějaké drogy a pak si užívali divokého sexu, když se vagína ženy najednou bolestivě stáhla do křeče a v podstatě tak v sobě partnera zavřela. Dali jsme jí léky na uvolnění svalů, které za chvíli zabrali a oni se mohli konečně rozpojit. Hned poté byli policii zadrženi za braní drog. Tak to je pech. To jste si mohli odpustit prostě, když překonáš ten stud a jdeš takhle, tak nečekáš, že tě někdo podrazí. Ještě, že tě napráší no. A není nějaký jako lékařský tajemství nebo něco? Nevím. Je? No Ne? jako je. Proč jo. bys to říkal? No jako celý tenhle příběh mi jako, to je takovej bizár, že to jako nechci věřit. Ale budeme... Ne, já věřím tomu, že to se jako, může stát jako prostě. jo. Jakože není to poprvé, co bych slyšela něco když takového. když máš jakoby, no záleží asi, jaký drogy měli, jo, ale jako když by se stala takováhle situace, tak ten chlap asi po nějaký chvíli prostě... Přesně. A k tomu se dostávám, co jsme se bavili. Že, jo, víš? Ne? Nevím, Jo? já nevím. Je to... Ne. Ne? Ne. Tak nevím. Ale že když jakoby po aktu chceš jako, nebo jakože lidi asi zkoušeli, že jakože usnout v té pozici. Lidi prostě. zkoušeli? No já jsem tam nebyla. Přísám. Já nevím, ale jakože 100% vím, že nesmíš právě usnout v té pozici, jakože muž v tobě zůstává, protože ono se právě může stát, že nějak jakoby, že ten út, já se musím naučit nějaký lepší pojmy, že ten út jak jakože, takže se nějak jakože odkrví, nevím, ale je to nebezpečný. Je to prej nebezpečný, nedělejte to, nezkoušejte to. Že se to prej nemá dělat. Říkal kámoš. Já už ani nevím, kdo mi to říkal a teď je mi trapně. Ale já jsem to nebyla. A mám něco v oku. Jo. Ne, fakt. Tak počkej, tak já tam najdu ještě jednou nějakou takovouhle. Nebo Tak chceš jo. dát svojí? Ne, Ty tady by se byly mě baví. krátký, Tady se ale- mě baví, to je sranda. Ježišmarja. Škoda, že to není zdokumentované. Ježišmarja, tohle je taky strašný, jak se můžou dít takovýhle věci. No pojdej. Nikdy nezapomenu na jeden podvečer, kdy k nám na pohotovost volala velmi rozrušená stará paní, že našla u sebe v domě svoji 17letou vnučku v bezvědomí. To nezní jako bizární vztahová historka. Nejbizárnější na tom ale bylo, že vnučka byla nahá a ležela pod svým nahým partnerem, který byl ve stejném stavu. Tak to babička, jestli přišla do místnosti a viděla něco takového, tak mi neříkej, že šla zkoušet jako hej, Aničko, nechceš koláček? Ježišimarja. Když jsme je přivezli, ukázalo se, že pár si chtěl užít, když babička zrovna nebyla doma a k sexuálním hrádkám použili lubrikant, který nalezli v nočním stolku staré paní. Nebyl to ovšem gel lubrikační, ale
nitroglycerinový, který babička používala na srdce a který způsobuje výrazný pokles krevního tlaku. To je strašný. Dali jsme jim kyslík a infuzi a brzy byli v pořádku. Na eskapádu s babičkou asi dlouho nezapomenou. Já mám k tomu otázku. No, Když... já jich mám hodně. Když ti poklesne krevní tlak, tak ti poklesne i stopořený penis? Dává to smysl? No. Takže a ještě usly. Já nevím. Muži, co máte problém s krevním tlakem, jak to teda je? Ale jako Ne, tak jako za prvý, oni šli hledat lubrikační gel k babičce do nočního stolku. Jsou fakt... Babička je dračice Psycho. třeba, víš? Jo. A vnučka to o ní ví, tak si řekla, babi určitě bude mít. No. A teďkonc teda to, jak se to teda stalo, že ta babička přišla na to. Jak se přišlo na to. Jako já bych to nepřiznala, kdyby, já nevím. Co bys nepřiznala? Já bych nepřiznala, že jsem štípla babičce lubrikanty, jako to prostě, to bych zase radši umřela. Spíš si představ, jako, že jsi ta babička. No a že přijdeš a teď tam vidíš takhle dva na sobě spící nehý. A jdeš zkoušet. Řekli si, jako. koťátka, vstávejte, mám pro vás svačinku. A oni nereagujou. Tak třeba ona mohla, že zavřít dveře, pak na zavolala, oni furt nic, prostě, tak jo, tak dobře, tak k tomu vysvětlení nějaký by bylo. No ale taky neuvěřitelně teda trapná situace. Já chci ještě, to je dobrý. Já ani nevím, co k tomu mám říkat, protože jako já nemůžu ani říct jako něco, že by podobného se mi stalo, protože to ne. A i kdyby jo, tak to rozhodně neřeknu. Takže jednou k nám na gynekologickou pohotovost přiběhla hysterická žena s bláznivou historkou. Pohádala se prý s přítelem v autě a aby nemohl odjet, vytrhla klíč ze zapalování a strčila si ho do vagíny. Já tomu nevěřím ani. Ale takovouhle historku... Jenomže ho teď nemůže najít. Vzali jsem jí na křeslo, prohlédl ji. A protože jsem ho nemohl najít ani já, usoudil jsem, že jí musel vypadnout někde po cestě, jakože jí z té vagíny vypadnul ten klíč. A mám zase plno otázek. Těžko říct, jestli se s přítelem po tomhle usmířila. Tak to je extrémně vtipný. Ne, počkej. Takže začneme od začátku zase hezky pěkně. Pohádáš se s přítelem, vytrhneš mu klíče ze zapalování. A první, co tě napadne, je, že si to... Za jízdy? Myslíš, to bylo za jízdy? Ne, nemyslím. OK, tak aby nemohl odjet, tak vytrhneš, schováš klíčky, nemáš kapsu. Ale jsi geniální. No já nevím. Ne. Jako, nemůžu si představit vesmír, kdyby jsem došla k takovýhlemu rozhodnutí. Ale jako je to prdele, jako je to frérka, jako, já úplně vidím, jak to tam strčí a jako, a co uděláš? A týpek. No a teď tam ten klíč nebyl. No, jakože, to mě na tom docela rozesmálo, že nemohli ho najít. To je víc historek, jak někomu něco uvízlo. Ale že to tam pak nemůžeš najít? Já vím. Ne, počkej. No. Nemůžeš ho najít, to je první divný. Ale tak potom, že jeho domněnka je potom to, že ten klíč někdy z ní vypadnul. Jo, tak to bych si taky myslel, to bych tak jako... Asi víš, jak vypadá klíč od auta, to není jako malý klíček. Ne, ukaž jak. Tak já mám třeba takový klíč od auta, že to je jako takovejhle, jako chápeš, takhle třeba velký, na to máš ty tlačítka a pak z toho ještě vystrčíš ten klíč. Myslíš, že ty tam strčí a s tím vystrčí? To by byla velká frajerka, ty mogo. Ale jako by dělala to rychle, takže to vytrhla a strčila to tam. No tak to nestihla, že jo? Tak to a nebo dělala jako, že normální, zaklapla to pokrchla. No ale že tohle z tebe samovolně prostě nevypadne, ne? Prostě. A to ona, tak a máš to, počkej. No ale nevypadne to z tebe samovolně přece. Tak nevíš, jako, co má za sebou. Asi dost, když jí napadne takovýhle věci. Třeba není jakože hezky. Jo, a já jsem chtěla říct, že
A minimálně jsem 100% narazila na příběh, myslím si, že to bylo ještě na Facebooku, kdy jsem ještě používala Facebook. Takže někomu uvízla žárovka v análu. A to taky jako, já bych asi radši umřela, než šla za doktorem. S tím, že mám v zadku žárovku. Jako takovou tu úzkou? Nebo To si takovou tu nepamatuju. bulb? Ale no, to A je celou úplně jsi- jedno. To je úplně jedno. Prostě má žárovku v zadku. Třeba chtěl být světluška, ale nesuděl, víš co? Spíš jakoby jako OK, když jsi takhle, že psycho prostě a řekneš si, že si chceš strčit něco divného do zadku, tak máš 100% v domácnosti 1000 lepších věcí než žárovku. Ale to jsou i takový ty historky, jak se někdo, a to docela chápu, to bych taky chtěla vyzkoušet, tak se někdo strčil. Jak mě to říct? Žárovku do pusy a pak ji nemůžou vyndat. Což je fakt jako častý, to se fakt děje. Protože to chceš vyzkoušet, že jo? Jakože, Ne. ne? Ne. Tak ne. Popojedem. Popojedem. Po letech jsem se na ambulanci potkal s dávnou spolužačkou ze střední. Třeba ten mikrofon mám teď. Ukaž nám to. Jedem. Po letech jsem se na ambulanci potkal s dávnou spolužačkou ze střední. Trpěla velkou bolestí břicha. Na rozdíl ode mě ale nevypadala potěšeně, že mě vidí. Ukázalo se, že to bylo kvůli tomu, že to vlastně vůbec nebyla bolest břicha, co jí trápilo. Při sexuálních hrádkách totiž... Počkej, já myslím, že to je kámoška. Jo, Aha. ze střední. Spolužačka. Nebyli kámoši. Prostě se potkali se jako dva starý spolužáci. On měl radost, že ji vidí. A jí bolelo bříško. A on podělá to vyléčím. Já mám na to perfektní lék. No, jenže on jí vlastně Tady. jako to bříško nebolelo. Počkej. No. Při sexuálních hrádkách totiž použila vepřovou klobásku, kterou předtím rozmrazila v mikrovlnné troubě. Jak se struktura masa narušila, klobása se jí ve vagíně zlomila a kus v ní zůstal. Vytáhli jsem ho poměrně bez problémů a bez otázek, takže to byl... Počkej, to až potom. Ježišmarja. To ona udělala předtím, než měli styk a on pak... Ne, počkej. Počkej. Jakože oni dva počkej. používali klobásu. Ne, Mhm. Je Ona to- předtím je to- sama? je to mnohem horší. Tam, Povídej. jakože po letech jsme se na ambulanci potkali s dávnou spolužečkou ze střední. No. Jsem pochopila tak, že čekáš u doktora v čekárně Jo, a takhle, čeká tam tvůj jasně, spolužák. Jasně. Jenže, a no. ona kepovala a byla jako, že mě bolí břicho. Jo. Jenže ten Ona týpek, měla vagínu. No, ona- Vagínu v parku měla. jenže ten spolužák starý Hm. byl ten doktor, který mu ona musela potom přiznat, Jo, že si dělala takhle. dobře vepřovou klobásou a on tu klobásu z ní musel vytáhnout. A dal si. Tady píšel. Mňam do píče. To by bylo skvělý. No a každopádně doktor pochybuje, že se s ní na nějakém třídním srazu ještě potká. Což docela chápu, já bych už v životě na žádný třídní sraz nešla. To ne, no, já bych nešla nikdy ven už. Ježišmarja, já jsem myslela, že moje trapné historky jako stojí za to, ale ještě mám teda rezervičku. To je skvělý. Jo, Mám ještě ale jednu počkej, poslední. No. těším se na ní, ale chtěla bych říct, že to mám taky. Ježiš, Co ale mě máš to taky? už počkej. Klobásu. Ve lednici. Ne, chtěla jsem říct, že zase jako osobní historky, kdy jsme se takhle bavili a neřeknu vám kdy, neřeknu vám s kým, protože si to prostě nepamatuju, ale jakože utkvělo mi to v hlavě, že někdo jako manipuloval s čili a tak dále a potom měl sex. No a že to je průser. Ale to se fakt děje. Nebo já si myslím, že já jsem měla jako podobnou historku, akorát jsem neměla přitom sex, ale je to takový to, že děláš něco s čili, řekneš si sakra, že to pálí a pak si to neuvědomíš a šáhneš si do voka a tak. Mhm. A jako, takže si umím představit, že někdo jako si zapomněl umýt ruce a A nebo je to fakt hodně pálivý jídlo a... no, nebo tak. Au. Takže to nadějte, mějte si ruce nazdar. Tak poslední. Tak já poslední. Abych partnerovi zpříjemnila milování, objednala jsem si přes internet zázračný asijský gel, který by měl zúžit vagínu, jako byste byla ještě pana. Samozřejmě To je takový to, jak na tebe vyskočí reklama, chceš mít o 20 centiáků větší přirození.
přirození za 2 dny. Já si vždycky říkám, kdo na to klikne. Kdo na to klikne prostě. Já. Tak třeba, když je to jako by fakt jsi Že tvůj už jako problém. zoufalej, víš. A fakt jako, že Tak podíváš se na možnosti, viď? prostě Trošku. zkusíš to, jako, že za zkoušku nic nedáš, viď. Peníze, no. A pár virů v počítači. No. Takže gel na zúžení. Samozřejmě jsem si gel nenanesla nejprve na ruku a nepočkala 24 hodin, jak bylo doporučováno, ale poprvé jsem ho aplikovala hodinu před sexem s manželem. Opravdu jsem se cítila jako pana, protože sex mě nepříjemně bolel, ale vagínu jsem měla zúženou. Asi 2 hodiny po sexu jsem se probudila a doslova jsem křičela bolestí. Zděšený manžel mě odvezl na pohotovost, kde mi diagnostikovali velmi silnou infekci a alergickou reakci. Rozhodně mě to ale vyléčilo od nakupování zázračných krémů přes internet. Tak to, jakoby je to bizár, ale... Je to takový, že no, blbý přípravek, alergická reakce, jako stane se, no. Si myslím, že se může stát i jako s třeba nějakým lubrikačním gelem, že ti prostě, že máš alergii, netestneš to, nesedne to. A takovýhle jako, není to, že jsem v šoku, není to jako, že přijde ženská s klobásou ve vagíně, to je lepší. Nejvíc mi pobavila, že Ten přišla... pár? Jo, To je skvělý. že přišla žena s 8 končetinami. Ale jo, 8, jo, dobrý. Já jsem si představila 8, no, nevím proč. A nevycházelo by to nějak. No, jako to je super. Tohle bylo zábavný, to mě bavilo. A myslíte, že ten týpek ji jako nesl a ona byla jako No konec? jasně, že jo. A nebo že to nějak synchronizovali, nebo? Tak to tak jako, Ne, že to asi ne, nedosáhneš svýma nohama přece na zem, když jsi... Tak třeba je to míče. Co? Ne, to by taky nefungovalo. Střih. Že to si představila jako hodně malýho týpka. A jako tady ty příběhy si myslím, že byly super. Už se mi nechci číst ten další můj, protože to není vůbec takhle bizární. Tak ahoj. Takže čus. Ne, takže. My jsme odběhli smrkat Zjistili jsme, že už tady kecáme 50 minut. a tak jsme si řekli, že se přijdeme rozloučit. Protože já si ten svůj příběh nechám na další díl. Jo. A dneska mě to bavilo. Na to, jak jsem myslela, že nemám jako náladu, že jsem taková nabručená. Tak musím říct, že tvoje historky mě fakt pobavily. Ty byly fakt dobrý. Jako mě vůbec není líto, že jsem nestihla moji druhou historku, protože tady to bylo dobrý. Tohle bylo super, no. A na to jako, že jsem nebyla úplně ve vibu a čekala jsem, jak se to jako vyvrbí, tak se to vyvrbilo. Dobře. Jako myslím si, že ženská s vibrátorem v oku, jak to bylo nazvané? Jo. Tak to rozsekla. Tomu se nejde nesmát. A pak chobotnice 8 končetin. Vepřová klobáska byla taky dobrá. To byla taky dobrá, no. Tak jo, takže děkujeme. Budeme se na vás těšit u dalšího dílu. A mějte se moc hezky. Čus. Ahoj. Teď druhý díl a to stejný pivo.